hlavičku dáme. Víte, co by byla prdel, kdyby to oživilo teďko? Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další hororovou hru a je to hra, která se jmenuje The... Main Mannequin nebo něco takového. Každopádně, pokud se vám tady to video bude líbit, budu velice rád za váš palec nahoru, v popise videa odkaz na sociální sítě, Instagram, tam mě můžeš sledovat zadarmo. Pokud mě chceš podpořit finančně, tak budu rád, když si koupíš můj merch, v popise videa máš odkaz. Pokud na této kanalizaci nemáš odběr, budu velice rád za tvůj subscribe i zvoneček a myslím si, že se na to bez nějakého zdržování můžeme vrhnout. Že toto je demo a že prostě any voice acting but the full game will. Prostě, že musíte brát v potaz to, že to je jenom demo verze. A máme tady Two Tales Present. Možná ta hra už je plná, já nevím. The Main Queen. Možná to vyslovuju blbě, protože jsem prostě tupáku. Lisa, stupidní klíče, něco, bla bla bla, right now. Aha. OK, někomu telefonujem, nebo co to je? Jo. Hey dad, it's me. I'm at the house now, just něco, nevím se na to. Thanks for doing this, Lisa, něco, nějaký hovna, no to je jedno. Každopádně my teda jdeme na to, jdeme to otevřít. Máme rozsvícenou baterku a stejně tady je tmak v prdeli. Hele, rozsvítíme, půjde to? Nejde to! Jako nečekaně je to hororovka, takže proč by to taky šlo, tady jsou pavučiny. Dole můžete vidět tu konverzaci, pokud chcete, tak si ji klidně jako můžete přečíst. Každopádně já a moje angličtinářské skilly jsou na bodě mrazu, takže vám přiložím maximálně tak holíko. Tady nemůžu projít krabicema. O, máme zde nějaký dveře, půjdu otevřít. Jo. Tak tyhle dveře jsme ani nemuseli otvírat, stačilo do nich žduchnout. Zavěsili jsme náš telefonát. Huh? What is that? No, co to je? To mě taky jako celkem zajímalo. Co to bylo? To je tady za těma dveřmama. Ne, není, to dělám já. Hele, něco tady bylo, buď nám někdo klepal dole na dveře, anebo to tady prostě dělalo nějaký hluk. Já se jdu podívat ke dveřím hlavním. Ale je tady pošta. Jako když se dostala do toho baráku, tak ta pošta nevypadala, no, i když jo, tady vypadala trochu, no tak držím hubu. Tady dole to nebylo, tady to je furt stejný. Jdu se podívat nahoru, jinak hra docela zajímavá a zajímá mě, proč je od 16, jestli je to fakt tak děsivý. Nebo jenom jestli nechtěl, aby měli publikum, jakože dementní, chápeš. Co to je, nějaký boiler? Dark room keep shut. Oho, dobrý den. Můžeme rozsvítit zde? Zde též nemůžeme rozsvítit, protože tady jsou vypojeny pojistky. Krb tady máme, spoustu věcí tady máme. My ale půjdeme teďkom pryč. O, oh shit. Dobře, tak se jdeme podívat, co to tady je za figurínu. What? Set něco, nevím, nějaký hovna. Nějaká figurína tady je, zvedni se. Dej mi poskládat, co to je? Prostě zvedni, vole, neskoumej to. Mrdni to tam, tady hlava, čau hlavičko, hej, to je docela děsivý, ty vole. Proč tady ale taková figurína, čum ty oči, to je šeredný. Hlavičku dáme, víte, co by byla prdel, kdyby to oživilo teďkon. Oživneš? Děvka. Je to holka, to poznáš podle toho ksichtu, ale tělo jakože takový, jakože tělový, no. Oh, a kurva. A figurína v prdeli, já jsem to říkal, a budou trable. To bylo tak prvoplánový, ale naplnilo to mé touhy. What is that tam bylo, že co to je za muziku? Jdeme se podívat, co to je za muziku a odkud hraje. Oh, tady už to vypadá docela dobře. What the fuck? Kámo, jak je to tady? Já jsem si řekl, že tam něco je. Jak je to tady najednou úplně takový rekonstruovaný? Ladies and gentlemen, we have tragic news to report here tonight. A London Posloucháme. Has been found murdered in their own homes. At present it remains quite unclear as to what has transpired. Je to, že se rodina našla zavražděná. Doma. Dobře, to asi nebylo podstatný, nebo možná to podstatný bylo, hele, tady máme obraz nějaký na ten jebem asi. Máme tu krb, tady máme stativy, vole, koukám, že tady asi člověk, co tu bydlí, je youtuber, nebo youtuberka, nějaká beauty vlogerka. Zavřeno, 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 nebo zamčeno, přesněji. O, foťák. Dále tady máme nějakou o, hele, lampa. A tady funguje světlo, ne? Já to jdu vyzkoušet, jestli tady náhodou funguje světlo. Voilà, tady funguje světlo. Jo, počkej, ale my tady máme tohle. Počkej, tak já to vezmu. Můžu to sebrat? Pick up? To nemůžu sebrat. Všechno je tady zamčený a nic nemůžu sebrat. Výborně. Dobrý, ale tak co mám dělat teďkom v tom případě? A tu je nějaká fotka. Co to je? Kámo, to je hodně děsivý, tam je nějaká ženská, nějaká holka nebo něco. Fuj. Ho, tam je kufr, já ho chci. To je jedno, já teďkon budu ještě pátrat tady po tomhle. Teda pátrat, prostě zkoumat tady věci. To je úplně stejný obrázek, cože? Co je tohle? Prázdný rám. Tam nějaká brašna.
Ale ještě nějaký knihy tady můžou být, nebo něco. Hele, vypadá to, že už tady nic není, gauč taky koukám jako nic moc, tak se jdem podívat jinam. Jestli se tu čerou náhodou něco nezjevilo, nebo neodemklo, nebo tak nějak. Hej kámo, ta místnost se změnila teďkon. Tohle to tady ne, vlastně bylo to tady, tohle tady bylo. A tady by měla být ta figurína, podle toho stínu. No ale figurína zmizela, že jo? Líza něco. Cože kámo, co to je? Lisa. Mrtvola, mrtvola ve vaně kámo. Co to je? Hajzl tady máme, zase jako v každý hororovce, nesklamalo nás to a je tu hajzl. Už je to cringe s tím hajzlem furt dokola. Co máme zde, tady jsme byli. Hele dobrý, tam byla mrtvola, ku podivu nás to nějak extra nezajímalo, tak se jdeme podívat jinam teďkon. Hej, a tady to je taky najednou nějaký rekonstruovaný. What the fuck is this shit, man? To je ta hudba, která tady hrála, nebo ne? Asi jo. Jdem to vypnout. Vypni se ty kundo. Dobře, nejde to vypnout, nevadí, mě ta hudba extra nevadí, jenom se to seklo. Co tu máme, nějaké vínečka, televizku tady máme. Turn, zkus je zapnout. Co se děje? Přepínáme kanály, nejde to, nefunguje. Necháme to zaplý a odejdeme pryč prostě teďkon. Můžu si odsednout nějak? Můžu, dobrý. Hele, otevřený to je. Nic. Zde taky nic. Hele, panenka tady je nějaká. Zdar, panenko. Vezmu si tě? Nevezmu, nemůžu si tě vzít, že jo? Hele, odemčeme, teda odemčeme, otevřeme toto. Mě už se pletou strašně slova, jak točím často. Zde máme nějaký totem, nějaká totemová hlava. Nic extra zajímavého, co máme zde, nějaký kelímek. Velmi nezajímavý. OK, není tady asi nic už zajímavého. Tohle vypnout nejde. Nebo počkej, jde? To bylo takhle vychceně udělaný, že to musím udělat takto. Můžu to dát zpátky? Už to hraje a už se to neseklo. Necháme to hrát a půjdeme pryč. Něco mi říká, že momentálně teď už budeme moci jít do sklepa a ano, krabice jsou tady srovnaný a můžeme jít do sklepa. OK, my teda jdeme dolů do sklepa. A je, další mrtvola. Nebo to je figurína jenom. A tam to taky byla figurína, vole, v té vaně bez tak. No jo, ale co teď jako mám dělat, kámo? Jsou nějaký dveře otevřený? Klika, spadla. Zamčeno. A zamčeno. A je. No. Oh! What do you want for me? Co to bylo? Za mrtku? Ty pí... Odemklo se něco? Stále zavřený? Ano. Dobře. Tak mi teda... Ty vole, čum tady ta krev. Hele, my teda jdeme nahoru a mě zajímá, co to je jakoby za hru. Nebo smysl. Můžeme utíct ven? Prosím, ať už je konec. Prosím. Moc tě prosím. Kurva, zasraná. Jasně, bylo by to úplně jasný, tohleto. A co teď jako, teď jsme tady zavřený, ale bude nás tady tejrat, nebo co se bude dít? What? What the fuck? Můžete si to přečíst, jestli chcete. Přijde mi to docela děsivý jako. Ale kamera tady. To jsou zase nějaký vzpomínky podle mě tohleto. Hele, oni se pohybujou. Ty figuríny. Ne, že ne? Slyšíte mě někdo? What the fuck? Film máme. A kam ho máme dát jako teď? A tady je foťák, tak ho dáme do foťáku, ne? Logicky, vole, film. Nebo ne? Kam mi dá ten film? Vzal jsem to, tak to dáme do foťáku. Nebo ne? Hele, tady zase nemůžeme. Ale kam můžeme dát film? Teď je to tady zabarikádovaný dokonce. Hele, podíváme se zde, jestli něco není. Tady to je zase takový, jaký to bylo předtím, takže úplně zdevastovaný. Jako tohle je ten barák, tohle je očividně barák, kde jakoby zemřela ta rodina celá nebo něco, jak jsme slyšeli ty zprávy v tom rádiu. Ale tady nemůžem. Tady též nic není. A hele, tady je místnost nějaká červená, kam jsme předtím nemohli, tak tam jdeme. O, oh, vyvolávací místnost. Darkroom. To nás mohlo napadnout dřív, ty vole. Nebo teda mě, vás ne, že jo. Voilà, co to tady máme? Fotečka. Do něčeho to mám dát, to vím. Tak sebrat. Nějaký figuríny. Tady něco dupalo. Nějaký dupal tady byl. Halo? Je zde někdo? Kdo mi dupe? Po mém domě? Jestli je teda vůbec můj. Tady nahoře jsme byli, že jo. Jo, tady jsme byli. Kámo, to je ono. To je ono, že jo, teďkon, tohle. Hej, tak já to jdu teďko... Oh shit. Oh shit. Vzpomínky. Ty vole. Tahle hra je docela dlouhá, to jsem mohl na jedno video udělat. Hele, kdo chce, tak si to přečtěte, ty dialogy, jo? Já to nečtu, protože v mém případě...
bych to překládal jako docela dlouho, něco s talentem, nějaký hovna. Ty vole, to jsou prostě vzpomínky tady to všechno. OK, co teď teda? Oh. Zase nás to zabilo. OK, kluci a holky, tohle by bylo všechno pro tady tu hru. Pokud se vám líbila, budu velice rád za váš palec nahoru. V popise videa máš odkaz na merch, na moje sociální sítě, jako je Facebook nebo Instagram, kde mi můžeš zanechat follow. Pokud na tady tom kanále nemáš odběr, tak ho tady zanech tady i zvoneček, protože to mi udělá velikou radost a zahřeje mě to u srdíčka. Budu se na tebe těšit u dalšího videa, asi zase u hororovky a zatím čus!